Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jestli nakupujete na portálu Mega Sleva. Dobrý den, nakupuju. Jsem tam nakoupila pár věcí, tak naposledy asi a masáže a hlídání dětí, tak jsem si udělala pěkný den a šla jsem na masáž, nechala jsem si pohlídat mimčo a bylo to super. Byla jsi spokojená s těma službama? No určitě jo, bylo to výborný. Určitě můžete příště takových pár nabídek zase tam mít. A nebále jste se nakupovat na internetu takovýhle akce? No, zpočátku jo, ale tak po tomhle té zkušenosti určitě už nakupovat budu. Takže jste s námi spokojená? Určitě. Tak to je dobře, díky.